Pane Bolde, můžu s váma na chvilku mluvit? Jasně. Nemáte problémy se zrakem? Se zrakem je všechno v pohodě. No, take off the glasses, you look like a blind man. Ten kokot ide proti smere. Pravý úhol 7, 8, 9 a na 10 nestačí rejt. To je komplikované do piče. Who are you driving with? Joking, right? Alexi, vy nejste způsobili závodit. A proč ty se mě na něco nezeptáš? A na co se tě mám ptát? Otázkou dokážeš tomu druhému, že se o něj zajímáš? Já už na to kašlu. Já končím. Táto, já tě prosím. Nemůžu. Ty to vážně chceš jet s úplnou začátečnicí? Můžeš mi říct, jak jsi mohl tohle udělat? Fakt mě to mrzí. Já už to mě sere. 15 let závodím a 15 let jsem za ním. Já jsem ho ještě prostě neporazil. Nebe je modrý, země je kulatá a Weber je špína. Už milionkrát jsem ti říkal, abys nebrala ohled na to, co ti říká! Děláš prdel! Auto je totálně úplně v hajzlu! Vypadám snad jako jeho milenka? Na všechno se vyser! Jen rozkaž a já všechno zařídím. Co znamená RZ? Rychle zamři.